Jen chcete, abych teď ještě Drayden poslal do hotelu 20 agentů. Já to mluvím, že zlořej. Ty vole, ne! Foďte mě! Fakt mi to mrzí. Řekni něco, Laky, ne? Nejdu k tobě. Sedeš mě. Pojď ke mně! Nejdu, protože máte za vás, ale věděl jsem. Nechte mě na pokoji. Lidé vědí jenom to, co jim řeknete, Karen. Nejdu k tobě. Nejdu. Já se s tebou nebudu bavit. Já se s tebou nebudu bavit. Já se s tebou nebudu bavit. Nebudu se s tebou bavit. Ty vybuzu. Napište si Tereza. Na dresu nikdo nesází. Nebo Zuzance se napište s Rudou. Víte to určitě, Karla. Já je určitě vím. Že vás to vol! Tak, či ona je to matematicky ten... Nech na pokoji. Nech vás to na hlavu, ne? Nech to vidět. To bych dal na polici brzo. Psal mi milenec. Promiňte, jo? Musím končit. Jo. Co ti psal? Vy jste se nechtěli. Že mě strašně miluje a že mě chce. Že je lepší než ty. V čom? Nemáte komu zavolat. Vypij si to kafe dělat. Co jde?